Dobrý den, je tu další magazín z Moravskoslezského kraje. U jeho sledování vás vítá Izabela Škutová. A co dnes uvidíte? Díky kraji zrekonstruovali studenti strojní fakulty VŠB jedinečný motocykl Indian Scout. Dozvíme se, jak se daří péči o duševní zdraví v našem regionu. Do Petřvaldu u Karviné zamíříme za rozlučkou s deváťáky i za tvrdým metalem. A v rubrice Kultura nás čeká představení opery Dvě vdovy. Slavutný Indián oslaví za 5 let neuvěřitelné stoleté jubileum. Okem naší kamery teď vidíte jeden z nejvěhlasnějších exponátů jedinečné sbírky veteránských motocyklů, kterou věnoval před 3 lety Moravskoslezskému kraji akademický sochař Miroslav Rybička. No je to skvělé cítit tu vůni toho benzínu, který tady vlastně můžeme dneska z tohoto motocyklu vnímat. Studující strojaři v rámci školní praxe každoročně opraví jeden vzácný exemplář s jedinečným osudem a příběhem, vybavený svými dávnými konstruktéry tak neuvěřitelnou životní vitalitou, že se díky ní teď může s ovacemi a slavobránou vrátit do plně funkčního života. Skutečně stráví hodiny, desítky, stovky hodin tím, že hromady železa udělají něco tak krásného, jako můžete vidět teďkom za mnou. O těchto strojích hovoří zde téměř výhradně přítomní pánové, vždy v ženském rodě. A navíc s neuvěřitelnou něhou. Kráska, krasavice, takové a podobně lichotivé přezdívky slyšíme nejčastěji. Já jsem velmi hrdý, že za tu dobu, co jsme vytvořili tady tuhle restauratorskou dírnu s vysokou školou báňskou, s technickou univerzitou, jsme vyprodukovali 3. motocykl, který v podstatě je pojízdný. Spolupracují na tom studenti několika studijních programů, kteří prakticky ty díly, které dnes již neexistují, tak shánějí různě po světě. V krajním případě shánějí technické nákresy a na základě technických nákresů vytváří odnova díly, které chybí, tak, aby byly co nejvěrohodnější. Samozřejmě ta cesta je jasně definovaná. My bychom chtěli, aby další motocykl, který je tady po té americké motorce Indianu, byla anglická, ale postupně budeme také zase se vracet i k javám jako takovým. Podporou duše k reformě péče o duševní zdraví. To je oficiální název konference, která proběhla minulý čtvrtek v Ostravě. Meeting završil a uzavřel 2. etapu krajského programu Podpora duše a shrnul tak její výsledky. V prostorách Domu kultury Akord přivítal účastníky náměstek hejtmana Moravskoslezského kraje Jiří Navrátil. Cíl této série přednášek, konzultací a kulatých stolů je jasný. Koordinovat všechny relevantní hráče na poli sociálních služeb, aby společným postupem co nejefektivněji probojovávali šanci na plnohodnotný život i pro duševně nemocné. Vlastně se připravujeme a projednáváme během toho několika kulatých stolů s poskytovateli sociálních služeb, ale i samozřejmě z lékaři a všemi, kteří se zabývají čímkoliv, co je dotknuto k lidem, kteří mají jakékoliv duševní onemocnění. Zajímavou a přínosnou inovací v zaběhnutém systému sociální péče je zapojení tzv. Peer konzultantů. To jsou dobrovolní pomocníci, kteří jsou ochotní podělit se o osobní zkušenost s psychickou chorobou. Naším cílem bylo zaměstnat 22 těchto peer konzultantů v rámci celého Moravskoslezského kraje. Do té aktivity bylo zapojeno 6 organizací. Byla to organizace Mensana, Centrum pro rozvoj péče o duševní zdraví Moravskoslezského kraje, pak tam byl Domov Slunovrat, 2 nemocnice, Fakultní nemocnice Ostrava a Psychiatrická nemocnice Opava, ještě Charita Frýdek Místek, abych na někoho nezapomněla. Třetí část Moravskoslezského projektu Podpora duše má v plánu částečnou reformu péče o duševní zdraví. Prioritou bude snaha vyvést klienty zejména z velkokapacitních léčeben a zapojit je do praktického života. My se třeba v letošním roce připravujeme na to, že chceme opustit náš poslední zámek v Dolních Životicích, ve kterém jsou lidi s mentálním zdravotním postižením, a právě tento zámek o kapacitě 85 lidí chceme přestěhovat do menších zařízení, například o 12 klientech. Žáky základních škol čeká za chvíli konec školního roku a 2 měsíce vytoužených prázdnin. Deváťáci se však se svými základními školami loučí na dobro. A mnohdy je to pro ně i jejich rodiče dojemná chvíle. Pojďte se s námi podívat, jak takové rozloučení vypadalo v Petřvaldu. Ukončení základní školní docházky je velkým předělem v životě mladých lidí. Opouští školu, kterou dobře znají, a čeká na ně neznámé prostředí.
Prožili společně spoustu zážitků a měli i nelehkou výuku. Měli to velice těžké, protože poslední 4 roky, nepamatuju si za celou dobu, že by děti měly tak těžké připravovat se na výstup ze školy. Co se týká prostě výuky, distanční, prezenční, hybridní, nemoci, karantény. Na všechno zlé už teď ale vzpomínají s úsměvem a z ustrašených prvňáčků se za 9 let proměnili v osobnosti. Dobrý den všem. Pondělí ráno, usmíváme se. Máme tady 62 absolventů základní školy a základní umělecké školy v Petřevaldě. Malé děti vyrostly v mladé dámy a pány. Se školou se rozloučili s velkou parádou a pro učitele i rodiče připravili skvělý program. Máme tanec, naše třída má konkrétně tanec, pak je tam scénka a další tanec. A je tam nějaké poděkování učitelům i rodičům a rozdávají se dárky. Slavnostní předávání vysvědčení se pak neobešlo bez chvil dojetí. Je to velmi emoční chvíle, že jsme se připravovali poctivě na ten dnešní, na tu dnešní slavu a že jsme měli hodně nervů, ale už teď mám z toho velikou radost, protože nám všechno dobře dopadlo. Na té škole se mi učila velmi dobře, byli tady milí učitelé, i ta hodina byla záživnější, když jsme dělali nějaké různé projekty a takhle a pocity mám strašně dobré, bude mi ale smutno. A co popřát deváťákům do dalšího života? Hodně štěstí, hlavně zdraví, ať jsou spokojení s tím, co si vyberou. Kulturní léto v Petřvaldu naplno odstartovalo. Zahájení série akcí obstaral jako každým rokem Petřvaldský letní otvírák. Rokový festival, který i tentokrát přilákal do otevřeného areálu před kulturním domem stovky milovníků tvrdé muziky, dobrého jídla i pití a hlavně nálady. Tradici petřvaldských letních otvíráků loni nabouraly covidové restrikce. Rokoví fanoušci si ale na svůj oblíbený festival našli cestu i v nestandardním posunutém termínu. A letos už je zase všechno při starém. Je to rokový festival, kdy začala tady v 16 hodin kapela Inside. Teďka bude hrát kapela Metal Factory, potom přijdou AC/DC Revival, Witchhammer a závěr bude patřit Legendy se vrací. Dvojice kapel ohlášených ze Slovenska nakonec dorazili jen Inside, kterým připadla čest celý otvírák otevřít. S volenskou symfobií na showlistu na poslední chvíli nahradila nová ostravská formace Metal Factory, vyznávající hodně pompézní metalový styl, syrový zvuk od prvního do posledního taktu mohutně podporovaný spoustou elektronických samplů. My jsme moc rádi, že jsme se tady na tuto akci mohli dostat, protože jsme tady původně vůbec neměli být, takže organizace dnešního dne probíhala úplně na poslední chvíli a musím říct, že se nám tady hrálo skvěle. Atmosféra parádní, milujeme Petřvald. Spíš než rokový to byl tentokrát festival takřka 100% metalový. Pětice kapel postupně prezentovala třeba epic hard rock, klasický heavy, symphony metal. Starému dobrému rock'n'rollu za to patřilo finále celého otvíráku, protože to obstaral už zmíněný soubor moravskoslezských rockových veteránů Legendy se vrací. Ale jo, super, dobrý to je. Úžasné, nádhera, parada. No já se těším na to AC/DC, až bude. Těšíme se na AC, na Revival. No nevím, na Legendy asi ne, protože už budem spát. Protože malý má režim v 8, takže... Parada, pivečko teče, je to tak, jak to má být. Je to vlastně první akce města, venkovní akce města, kterou vlastně tohle takovým způsobem otvíráme. Ještě nás čekají 2 minimálně akce letní, Gulašek plus taky Den tradic, který bude takovým vyvrcholením té sezony letní. Akce Petřvaldský letní otvírák je zařazena do projektu Petřvald kulturní město 2022 a je spolufinancována z rozpočtu Moravskoslezského kraje.
Sobota 18. června bude v Ostravské zoologické zahradě věnována včelám a včelaření. Uskuteční se zde tradiční medobraní a pro děti i dospělé budou připraveny rozmanité včelí aktivity, při nich se dozvědí, k čemu se používá medomet, co je to voština, jak vypadá žihadlo pod mikroskopem a další zajímavosti. Vzhledem k alarmujícímu úbytku těchto významných opylovatelů představí zoo i vlastní aktivity k ochraně včel, ale také čmeláků a dalších druhů hmyzu. Vítám vás v rubrice Kultura MSK. Národní divadlo Moravskoslezské postupně uvádí všechny opery Bedřicha Smetany. Takzvaný smetanovský cyklus završí v roce 2024, kdy si připomeneme výročí skladatelova narození i úmrtí. V sezóně, která právě končí, už diváci viděli nové nastudování Hubičky. A 9. června měla premiéru opera Dvě vdovy. Dvě vdovy mají v díle Bedřicha Smetany výlučné místo. Vytvořil tu nový žánr salónní operní komedie. Toto zařazení ale podle slovinského režiséra Roka může trochu klamat. Je to samozřejmě komická struktura, ale po straně druhé se dotýká otázek velmi hlubokých. Samozřejmě otázky lásky, jako skoro každá opera, ale po druhé straně otázky vztahu ke smrti. Tato Smetanova opera důkladně prověří kvality dirigenta i orchestru. Souhra s pěvci musí být naprosto přesná, protože skladatel do partitury vepsal takzvané recitativy. Z dirigentského pohledu to je poměrně náročná disciplína, kdy probíhá jakási konverzace mezi zpěváky, která je ovšem zpívaná a do toho je potřeba správně zapasovat akordy, které jsou prokomponované v orchestru. A to je vlastně poměrně náročné, protože tam jde skutečně o setiny. Aneška a Karolína, tak se jmenují dvě hlavní postavy. Ženy, které se vyrovnávají se ztrátou manžela, ale každá úplně jinak. Já musím říct, že Karolína je velmi svérázná, mladá, a určitě si chce život užít ještě naplno. A myslím si, že docela dost tím popichuje Anešku, který říká, že život ztrátou manžela není přece u konce a může si život žít dál v radosti a s úsměvem na tváři a ne truchlit. Anešky mě velice naplňuje, protože mi je velice blízká, je hloubavá, hodně se patlá jako v minulosti, nechce se úplně posouvat dál nebo potřebuje ten svůj čas, až bude chtít sama posunout se v životě dál. Moc se těším na nádherné zpívání, které nám napsal pan Bedřich Smetana. Moc si to užíváme, myslím obě. Oběma ženám pak vstupuje do cesty pohledný Ladislav a z příběhu dvou vdov se rázem stává milostný trojúhelník. Troufám si říct, že ty vztahy v 19. století nebo dneska mezi lidma nejsou o tolik jiné. Takže nesnažili jsme se za každou cenu dělat jakousi, bych řekl, modernizaci nebo aktualizaci, ale koketujeme, bych řekl, po výtvarné stránce s obdobím konec 19. století, kde ta opera vznikala. A po druhé straně se v druhém dějství dostáváme až k člověku současnému. V alternacích Karolíny a Anešky diváci uvidí Ladu Bočkovou a Veroniku Rovnou. V dalších rolích se v divadle Antonína Dvořáka představí například Martin Gurbal, Martin Javorský nebo Ivana Ambrusová. Dvě vdovy jsou pátou operou Bedřicha Smetany a zároveň poslední, kterou si mohl poslechnout. Premiéra byla na jaře roku 1874. O půl roku později skladatel ztratil sluch. Své 20. narozeniny ovšem s dvouletým zpožděním oslaví kapela Bebechy v ostravském klubu Parník. A to 24. června od 19 hodin. Na svůj koncert si přizvala jako hosta Jarka Nohavicu. Pro nějž byl tento nejstarší ostravský klub po dlouhou dobu domovskou scénou.